Ztraceně. Kde je ten Milan s tím obědem? Součástí dnešního výcviku v neznámém terénu je malé zpestření, které mě ráno napadlo. Proč mě to napadlo? Odpovím si sám. Ne vždycky se budete moci v bojové situaci spoléhat na kuchyni. V týlu nepřítele se budete muset umět spoléhnout hlavně sami na sebe. Přesněji řečeno. Obstarat si jídlo z místních zdrojů. Představte si, že jste 2 dny vůbec nic nejedli. To mně půjde. Já bych zblajznul třeba Ježka. Neříkej, Jirza. To bych do tebe nikdy neřekl. Nicméně, abyste to měli jednodušší, vysadil Kouba v prostoru vaší skupiny 6 slepic. Sodru kapitáne Vojn Truneček, dovolte mi dotaz. Prosím. Co z toho? Slepice má zobák, 2 křídla, 2 nohy. Trůnečku, a co má ještě slepice? Maso, soudruhu kapitáne. Šlapetka. Zde? Tekeli. Tu? Jirza. Zde. Dostal. Zde? Trůneček už všechno řekl, tak nevím, na co to čekáte. A máte to lehčí než ty posledně. Těm jsme přivezli králíky.